Opatrně, pomalinku, já dej pozor, pomalinku na ten. To je nějak rychle. Jaký bacha přistáje se to? Jde čurat. Nemá čas, ale chtěl. Jasné. Kamarádi přivezli teda na papírovou stejně starou a ta zdrhala 3/4 hodiny. Halino. Je. Láska. Je. Pozor. Dávejte na ní papír. Já to tady mám. Cíla! Mám je pořád. Mám je tady pořád. Mám je pořád. Teď jít Mám. To je prďáckej ten na mě. Pobíš? Já to počkej. Já do kuchyně. No? Kam se otočíš? Ona drží, neboj, víš? Penny. Pojď se. Penny. Penny, pojď. Penny, co se? Pane. Jak se zalezlo? Šestý, že jo, malo, taky dobrý, dobrý. Čivava. Ne. Ty se otoč. Ty se otoč bokem, no. Běž ten ke stolu. Ale
Labelky také, baculaté. Bez teďka já nikdy. Něco tam chceš žrat, mu to jen. Tak počkáš. Všichni víme, že se tady. Tady bliknu, kde tady je světlo? Aha. Jo, on kouká. Tak, Lundia, taky sedím, šup, ukáže, ty umíš. Tak, kam ti to dám? Na dležbu, ne? Sedí. No, mokám. Sedí rovníku.
tam bylo. My už běžíme. No. Já už jsem bolala, že už jen. Pojď se jenom Ale chce taky pomazlit. Oni vždycky všichni chcou pomazlit, když mají štěně. No, no ano, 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 počkej. Je skláně, ho bude provokovat. Ten jí zůstaň. Zůstaň, Penny.